Profi.cz, inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz. Je čas nastartovat limuzínu a s Martou Jandovou vyrazit k vám. A slibujeme, že se Marta dneska hodně rozpovídá. V příštím životě budu bubeník a budu strašná děvka. Jo. Jako bubeník. A proč, jak to myslíš? Já jsem zapnutý. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Jsem zapnutý. Bam, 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 bam. Jo, jo, je to pravda. Bam, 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 bam. Bam, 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 bam. Zkouška mikrofonu! Marta Jandová dnešním hostem v naší limuzíně. Marti, ahoj. Ahoj. Já se těším, člověče, protože ty máš za sebou teďka velmi úspěšný předchozí rok, o kterém se teda dá bavit si myslím dlouho a dlouho. My na to máme jenom 15 minut, to máme docela fofr. Já mluvím hrozně moc rychle, takže já můžu začít. Takže to stihneme. Dobře, začínám. V lednu. No ne, ale vlastně ještě je druhá věc, protože ty jsi vlastně taková jako česko-německá skupina Die Happy de facto, tak přemýšlíme, jestli dáme v češtině nebo v němčině. Wir können auch sehr gerne Deutsch reden, wenn du willst. Jo. Aber ich kann mich gar nicht mehr erinnern, was ich alles dieses Jahr gemacht habe, weil das war so viel, liebe Leute. Aha. Oder letztes Jahr, Entschuldigung. Ja. Das ist nicht normal, das ist super. To je vlastně jediná věta totiž německy, kterou umím, takže v pohodě. Takže to já můžeme teda v češtině, ještě jo? Umíš ich liebe dich a danke. To já pak ještě vlastně dubis schwein neumím a to jsem ale dá použít. To je hlavně špatně ještě. Jo. Má, ty seš prasata. Takže neumím. Du bist ein Schwein, když ty seš prase. Takže důkaz toho, že německy neumím, tady máme hned. Nicméně, pojďme zpátky teda ke kapele. Die Happy, máte za sebou velký turné. Takhle. Pro někoho by to možná bylo velký turné, no. Pro nás to bylo malinký turné, bylo to vlastně, my jsme byli 10 koncertů 11 dní, teda jako za 11 dní v Čechách, což je mini turné vlastně. Ale na druhou stranu v Čechách největší turné do téhle doby. To máš pravdu, jako takhle dlouhý jsme ho ještě neměli. My ještě rádi, když máme nějaký koncert, tak rádi citujeme, jakoby hrajeme malinký části nějakých písniček od nějakých umělců. Takže třeba letos jsme hráli kousek Foo Fighters po jedné naší písničce, že prostě jsme dohráli ten náš refrén a potom byl nějaký break blablabla, a potom jelo prostě... Ty bys si mohla i na bicí hrát, já že jo? Já zbožňuji bicí a příštím životě budu bubení. Já jsem si je koupil taky, je to fantastický, akorát to je splet jakýchsi úkonů rukou a nohou, který si těžko dávají dohromady teda. A tak jde to, jako člověk musí samozřejmě za začátku přemýšlet, ale jakmile jakoby to jde. A do toho ta noha, že jo? Takže už trénuješ teda trošku, jako, jo? Máš to tam v sobě. Tak jo, já říkám, v příštím životě budu bubeník a budu strašná děvka. Jo. Jako bubeník. Počkej, jak to myslíš? No bubeníci, protože já mám pocit, že někdy bubeníci mají malelinko komplex z toho, že sedějí vlastně vzadu, že ty největší světla jdou dopředu hlavně na zpěváka, pak ten kytarista, pak nějak ten basista. Ten basista často chodí k tomu bubeníkovi vlastně, že stojí v pozadí za těma předníma. A proto ty bubeníky nejméně lidí rozpozná. A jak to znám od spousta německých kapel, tak ty bubeníci vždycky měli nejvíc holek. Takže tichá voda břehy mele, ten, kdo je nejméně vidět, teda, tak si potom nejvíc užívá, no, jo? Takže já říkám, a to by si přála? Ne, nepřála, ale to k tomu patří. Když člověk chce být bubeník, tak se musí říct, budu to klátit prostě hlava, ne hlava. Protože jako zpěvačka neklátím někoho, jako lidi z publika. Jo, rozumím tě, rozumím. Ty jsi říkala, že často pleteš texty jako přímo na koncerty, když vystupuješ, jo? No stane se mi to, protože já o nich nepřemýšlím, že já mám hlavě automaticky a dívám se různě po publiku, já to publikum potřebuju k různým akcím vůbec, já prostě musím každýho vidět. Jako šáhnout si, jako, jo? Ne, to ne, ale prostě dívám se fakt na každýho, někdo jedu po těch řadách, nebo tam jako, vidím, že se něco baví se, nebaví se, baví se, jo? No nebo, tak různě, jo, nebo líbaj se, nebo co dělají tamhle, ty kam jdou, tamhle ty jdou z čurání, jasně. Takže jakoby já je mám prostě jako furt. Takže monitoruješ to okolí tam, jo? Furt. A pak se třeba něco stane najednou, třeba začnu líbat krutě úplně dvě holky, o kterých jsem měla pocit, že se jim líbí třeba náš kytarista, tak jsem z toho najednou vyděšená. Nebo dva kluci, nebo něco jako říkou, ten se na mě furt koukal, nebo se začnu líbat se svým kamarádem. A prostě člověk se občas někam zadívá a najednou ten text tam není, tak už jsem se naučila to dělat tak, aby to nikdo nepoznal.
Takže dělám, jako obličej se mi absolutně nezmění a naštěstí zpíváme anglicky, což znamená, že tam můžu něco za rozum. Takže horký brambor, to je all over, jo. Nebo opakuju první sloku dvakrát, ale jako stává se mi to čím dál tím méně, jelikož se stávám čím dál tím větší profesionál. Já jsem vlastně, teď jsi mi vlastně úplně výborně nahrála, protože já jsem sledoval Slavíky, kde si teda vystupovala vlastně, zpívala si olympiky v rámci těch 50 let, který slaví, mimochodem úctyhodný výkon, jo? Ale právě jsem se zaměřil na to, jak se vlastně člověk rychle může dokázat naučit několik těch písniček, protože to byl takový megamix, jo, de facto. Takový jako v rockovým hávu tvrdým. Tak já ty olympiky mám docela jako v té hlavě nastavený nějak, samozřejmě spíš starý písničky, ty nový neumím moc. Ale tak slyším to vlastně pořád, chodím na koncerty olympiku, když někde táta třeba hraje a mozorná čas, tak prostě tam sjedu. A dělá mi vlastně problém jenom text písničky, teďka nevím, jak se jmenuje, ale je to, když si nás jednou nejvrchnější kritik zavolá, tak tam jsem se ten text fakt musela učit. Já tě tady prověřím. Mám totiž tady text, ve kterém bych potřeboval, aby si pokračovala, jo? Já jsem si to jako sepsal, totiž ty písničky, ty refrény tam a schválně teda si chytíš, co by si potom měla zpívat, jo, v těch slokách. Jdeme na to? Jo. Tak schválně. Chvilku vzpomínej. Je to všechno jen pár let, na kytaru v duchu hrej. Dobrý, stačí. Je to, z cigarety modrý dým. Z cigarety modrý dým, hraje magneťák, holka sedla na tvůj klín. Dobře, dávno. Dávno, to slovo má slzu pod usmáním. Hezky. Pak udělal si všechno podle psaných i nepsaných zákonů. A nebo si patřil k těm, co jenom závidí. Pěnu svůjní jablečnou. Vyvanulý sprej. Vymyslel jsem spoustu nápadů. Au, správně, to je důležitá věta. A pak já nechci skoro nic. Já chci jen pohladit tvé vlásky. Au. Na to bych radši neměla, protože máš tak nagelovaný, že to au by tě bolelo. Ne, to je taková ta guma jenom. Tady je guma, hele, tady je guma. On vám toho může nakecat hodně, já vám říkám, na tady hřebíky, skoro krvácím po té ruce. Au! Nebočkej, já tě vyzkouším. Z čeho? Z toho, co tady mám? Chvilku vzpomínej. Je to všechno jen pár let. Cigaret je modrej dým. Hraje magneťák. Dávno. To slovo má slzu po usmání. Pod usmáním, ano. To psal včera. Popřála si olympikům. Ano, to je pravda, ne? 50, no a pokračuje, jsi to připravoval. Jako co tam na tebe ještě mám? No. Ale pak jsem chtěl řešit, že vlastně ještě v rámci těch slavíků, tam byl Ondra Brzobohatý, který to moderoval. A ty jsi vlastně přála olympikům, jakože ať jim to vydrží dalších 50 let. A vlastně ať to taky vám s Ondrou Brzobohatým vydrží dál. A já jsem si jako divák jsem si říkal, jo, já to teďka tomu nerozumím. No, jak jste dostala? No, myslela jsem to právě tak, aby to nikdo nerozuměl. Tak to se stalo správně. Aby tam jako zůstal otazník a aby lidi přemýšleli. A vy si říkali, jak to bylo? Proč vlastně? No, a proč teda vlastně? Teď se tam jako možná jako lehce bulvárně, to bych nechtěl, jo? Já si myslím, že by teďko řekla, tak to by bylo jako kdyby si krásnou oblečenou ženu svlékl, čímž ta fantazie to dělá jako hezčí. Jo. Ne, myslela jsem to samozřejmě tím, protože my jako muzikanti spolu strašně dobře jsme zkombinovaní. Tak aby nám to, on když je na klavír, tak já k tomu prostě úžasně zpívám a když já zpívám, tak on k tomu úžasně jde na klavír. Takže jako hudební duo, aby nám to 50 let ještě vydrželo. Protože jsme začali letos. Nebo loni, takhle vlastně. Ještě dneska uvidíte, jak Marta Jandová hodnotí kouzelníka Žita alias Dana Landu. Říkám, akorát kdyby byl takový, mě ani nešlo o ty zprostý slova, že tam řekl něco takového jako, já tak mluvím prostě a ráda, protože někdo to prostě vyjádří opravdu to, co se člověk myslí. Mně se třeba líbilo, že řekl, že jsem nasrán. Pardon. Úplně v pohodě, můžeš nic nedět. To je hrozně nakažlivý, ne? Vždycky jak jeden dzívne. I pejsci, ty furt dzívají a navzájem, že? Jo, a tebe to strhne? Co máš za pejsky vlastně? Dva. Aha, takže dobře. Takže co máš za pejsky? Dva. Jacka Russella a... Jo, takhle. A Vetaje. Já myslím stejný, že máš. Znáš Vetaje? Ne. Myslím, že jsi něco o Vetajové ještě. Co je Vetaj? Vesnické tajemství. Mám křížence neznámého původu. Máš bod. Ale já už jsem jednou řekla jedný paní a ta řekla, jo, Veta je máte, a to je zajímavý plemeno. Teď teda nakonec přeci jenom v tom bulváru malinko jsme. A to jenom tady, že se teda psalo na Super.cz, že si se zamotala do šatů, ukázala si nožku až kros kroku a dechberoucí dekolt. Seš ráda jako za krásnou ženu, jako dámu, nebo máš radši tepláky? Bobojí.
Doma mám ráda tepláky, občas teda nechodím furt doma, není to, že bych šla domů a převlíkla se do tepláku. No. Ale přece jenom máme dva psy a pejskové línají. Takže všude ty chlupy ležejí, můžu luxovat kolikrát chci, prostě stejně tam jako těch chlupů se člověk nezbaví, i teď jsem si určitě pejsky sebou přinesla. Aby byly to čtyři v limuzíně, aby se tady cítila jak doma, víš, já to vždycky beru hrstma, všude kde jsem, tak dávám ty chlupy, aby všichni okolo mě to taky měli na sobě a na kalhotách. Ale jsem ráda i krásná, jako ráda si koupím nějaký hezký šaty třeba, zrovna jsem si nedávno koupila hrozně hezký šatičky, takový jako, který budu mít, pokud hodně neslousnu, minimálně 10 let, takový ty typický, který, že takový ty malý černý, jak žena může mít víceméně skoro celý svůj život. Takže obojí, ale nejlepší jsou tenisky, to je takový to, co mě na tom trápí nejvíc. Mně se strašně líbí podpatky na fotkách, jako třeba když nějaký focení, krásný šaty. Je tak pravda, že tady máš třeba podpatky hodně. No. Dlouhý, že jo, to je opravdu večerní roba. Jsou hodně vysoký podpatky, no. To jsou teda ještě slavíci vlastně. A z toho tady je ta nožka, bolej. Teda pozor, jako tady je ta nožka. Já nevím, jako na plovárně bych toho ukázala asi víc, tak nevím, co má ta jedno. Tak beru to tak, že se to ale to je hezký článek, tady tam, že mám nádhernou postavu, tak... No tak vidíš, ne? Jsem měla radost. Napadá mi ke slavíkům ještě jedna otázka, která docela jako ještě žije mezi lidma, a to je kouzelník Žito. Co ty si říkala na vystoupení Dana Landy? Který tak jako měl tu potřebu všechno ze sebe vychrlit. A tak to je správně, když má někdo potřebu ze sebe něco vychrlit, ať to klidně řekne. Samozřejmě, že jak my jakoby umělci máme tu možnost říct svůj názor, protože vlastně nás poslouchá hodně lidí, když máme třeba koncert nebo právě při něm přenosu. Takže Dan docíl toho, co chtěl, aby ho poslouchalo několik milionů lidí, protože ty seděli před obrazovkou, ale kteří neseděli, tak to viděli na internetu, protože to bylo všude, prostě ve všech zprávách. Všichni se tomu nějak vyjadřují, nebo mají potřebu se k tomu vyjadřovat. Já si na jednu stranu myslím, že je to správný lidi do něčeho burcovat, protože když se podíváme na to, co se stalo loni vlastně ve volbách, tak je to trošku smutný, že 20 let po pádu komunismu najednou lidi zase jako začínají říkat, že ty komunisti vlastně byly lepší, jako pardon, ať se na to vzpomenou, ať se správně, že se lidi do toho mají burcovat, vracet se k něčemu, co jsme nenáviděli, nechápu prostě proč, to je jako kdyby zmlácená holka se vrátila ke svým bývalýmu, který jí mlátil, taky absolutně pitomý, zase se to, stane se to zase a komunismus je utopie, prostě jako to tak zůstane, to tak bylo, bude a je vlastně. Mně se akorát trošku nelíbilo moc, že to bylo moc agresivní, to je všecko, že spousta lidí, prostě, který by ho mohlo i následovat v nějakých jeho dobrých názorech, tak se toho polekali. Ale uvidíme, jak to je, zase jsem slyšela názor, že on chtěl, aby si lidi mysleli, že se absolutně zbláznil, protože má nějaký s tím plány, uvidíme. Já mám jako Dana jako takovýho hrozně ráda, mě se vždycky líbilo, že si něco vzal do hlavy, tak do toho šel s plným srdcem a s plnou silou, plnou parou. Říkám, akorát, kdyby byl takový, ani nešlo o ty zprostý slova, že tam řekl něco takového jako, já tak mluvím prostě a ráda, protože někdo to prostě vyjádří opravdu to, co si člověk myslí. Mně se třeba líbilo, že řekl, že jsem nasrán, neřekl nasranej, což by bylo vulgární, nasrán bylo ještě aspoň jako čistě hezky řečeno, ale to, co se šlo z jeho očí, já jsem se ho trošku lekla, toho znám osobně už 20 let. Ty jsi vlastně jeden čas v uvozovkách, která lítala hodně mezi Čechama a Německem. No. Teď mám zase pocit, že tě máme spíš tady u nás a to je dobře. Jak to bude v tomhle tom roce s tebou? V tom roce, no já jezdím furt, jezdím jako opravdu jako už pár měsíců, píšeme novou desku s mojí kapelou. Takže jsem minimálně dvakrát do měsíce na pár dní v Německu. Ale to buď jedu vlakem, nebo jedu autem. Jako do toho Berlína fakt nemá cenu letět. Jednou jsem letěla, je to úplně na prd. Ale já se tak spíš lítám po té Evropě. Ne, tak já jsem myslel, jako, že právě jako, že lítáš jako mezi jednou a druhou prací. Jako, je že, takhle. Ne jako letadlem, ale jako, že se lítáš sama zpátky. Pak teda nový CDčko si říkala. No. Tak to jste docela produktivní. Teď máte jako nový album relativně nedávný a už hrnete rovnou nový. Další. No, tak přece jenom člověk musí být produktivní, je rád produktivní, hraje rád. Já hraju ráda na koncertě nový a nový písničky. Takže tak to vlastně bude naše, pokud se nemýlím, 8. studiový album, vlastně jak jsi řekl, tak v loni nám vyšlo v listopadu vlastně CDčko k tomu 1000. koncertu, který jsme měli v únoru, CDčko i DVDčko, tak to jsme tak zrovna jakoby oslavili a už se hrneme do toho dalšího
musí se něco dít prostě, musí, nemůžeme si jen tak dávat nohy na stůl, že jo, a čekat, že se to CDčko snese samo. Takže ulítaná Marta Jandová i v tomhle roce teda tady mezi náma, muzikály, CDčko. No a do toho ještě novej single z Clue, že jo, máme. Novej single z Clue? No. Ty veš prachatá, věď, ale... Tam se něco vydělává, ne, na tom se bohužel nic nevydělává, nebo moc se nevydělává, takže proto mám těch zaměstnání asi 32. Marti, děkuju moc za návštěvu, těšíme se příště. Ahoj. Já taky moc děkuju, ahoj a mějte se, čau. A kdo je s náma na Facebooku, nepřijde o archiv všech dílů, bonusové fotky i zákulisní videa. Stačí se přidat na stránku Limuzína s Mírou Hejdou. Příští čtvrtek uvidíte ex-kandidáta na prezidenta Tomia Okamuru, který podepsal i petici proti amnestii. A navíc se v Limuzíně pěkně rozpovídal. Já mám v podstatě, když to řeknu jednou větou, jediný cíl. Změnit ústavu směrem k posílení přímé demokracie a větší kontrole občanů nad řízením státu. Profi.cz, inkasní společnost na vymáhání a správu pohledávek po celé České a Slovenské republice. www.správavašichpohledávek.cz